A zrovna ten den jsem si vypnul zvuky, že si odpočinu. A jsem se zbudil a najednou jsem měl spousty nepřátých hovorů, zprávy, kde jsem, co dělám. Já to mám docela dobrou vzpomínku. Já jsem asi o tom vůbec netušil a bylo to těsně před Eurem na mistrovství Evropy do Polska. A vlastně bylo to v době, kdy nám skončila sezona a já už jsem se pomalu vydával na dovolenou. Byl jsem doma, myslím si, že Tomáš Rosický vypad z nominace nebo byl nějaký zraněný. Nevypínám si telefon nebo nevypínám si zvuky. A zrovna ten den jsem si vypnul zvuky, že si odpočinu. A jsem se zbudil a najednou jsem měl spousty nepřátých hovorů, zprávy, kde jsem, co dělám. Tady od vedení Plzně, od manažera, pak z různé jako neznámý čísla. Tak jsem pak volal jako zpátky, co se teda děje a tam jsem se dozvěděl, že jsem donominovaný na to soustředění do Rakouska. Snil jsem o tom a byla to obrovská podsta, spousta emocí a myslím si jako nejvíc ta podsta, že můžu reprezentovat naší zemi. Chvilku jsem teda na něj čekal, pár zápasů. To tam furt nepadalo a pak v kvalifikaci proti Lotyšsku, myslím, že to bylo na 2-0, nějakou střelou z dálky a vlastně ten gól byl nakonec i postupový, protože my jsme pak ještě dostali na 2-1 a ten gól byl vítězný a posunul nás, tohleto vítězství nás potom posunul na Euro. Krásné zážitky jsou z Eura, jak v Polsku, tak teďka i ve Francii. A člověk to nezažívá každý den, takže tyhle ty turnaje jsou moc hezký a doufám, že jednou se povede, že se dostaneme na mistrovství světa. To bylo, myslím, že ještě o stupeň vejš než mistrovství Evropy.